Ok, ty je diví, to vás nové videa, tady Lachty a zrovna dneska jsem vám chtěl natočit updateovanou verzi TOP 5, jak vydělat peníze v GTA Online pro začátečníky 2022. Tady jsem začal natáčet, jenomže mi najednou něco docela dost překvapilo. A to ne zrovna příjemně, abych pravdu řekl. Určitě většina z vás zná time trialy, takový ty časovky, že už prostě máš nějakou minutku, dvě a máš to 100 000 dolarů, po případě i třeba 300 000. Když zrovna dostali jsou hodně, dej tam ten bonus triple money na to. Tak jsem se teda podíval, kde to tenhle týden je umístěný a kde ten time trial se nachází, což je u letiště, tak se tam dosvištěl ve krásně jsem selek největší mistr letu. Osedal jsem svoji batinku, což je motorka, kterou může mít úplně každý a spawnuje se i volně na lobeně, takže ji může mít úplně kdokoliv i level 1. A vzhledem k tomu, že má právě dosáhnout dost luxusní tou speed na to, že je zdarma, tak jsem ji zvolil pro tady ten tantriál pro nováčky. A tady začal ten problém. Musel jsem vyjet asi pět pater nahoru na to parkoviště. Zmačkal jsem Ečko, jako jsem ready, rozjel jsem se. A co se nestalo? Samozřejmě, kdyby jsem měl tou cestou, kterou jsem přijel, to znamená pěkně dolů, to takhle vykroužičky garáže, tak by jsem to nestih. Jakože ten tantriál, máte nějakou minutu 40 sekund a je to asi 5,5 km, což se fakt nedá, kdybyste jí kroužili ještě půl minuty. Takže jsem měl přímo rovně. S tím, na no motorce a co se nestalo? Absolutně jsem se rozplácl zem jak největší palačinkos. Řekl jsem si, OK, to je třeba jenom nešťastná náhoda. Vyzkouším to ještě jednou. Takže jsem podržel F, jakože se chci resetnout a hádejte co oni ani neudělali ten spawn point nahoře, takže vy musíte znova vyjet všechny ty patra nahoru a až tam to restartovat. Tady jsem začínal mít už malinko nervičky. Řekl jsem si, OK, pohodě, třeba to fakt bylo jenom unlucky, zkusím to znova. Bum, znova jsem se rozplác. A asi vám jasný, že zase, když jsem podřel F, tak jim to kde jinde než úplně dole a musel jsem to znova vyjet. Takže super, fakt jsem byl nadšený z toho. Každopádně, abych to nějak shrnul, tak asi na desátý pokus jsem to povedlo, s tím, jsem prostě trošku přizvednul to zadní kolo a konečně jsem se teda vozem a povedlo se mi to ustát, takže very nice. Nice. Každopádně podle zkušeností, zkušenosti, nevím, jestli vám tohle vůbec můžu doporučit, ten ten triál dělat ze začátku, protože to fakt byl největší pup, co jsem sám zažil. Já jsem se s vámi to chtěl podělit, protože mě to trošku rozčarovalo, jak jste mohli asi slyšet z mého hlásku, fakt nejsem s toho vůbec nadšený. Takže v tom videu, jak vidět, bude asi zahrnutá věta. Občas se vám to ale nevyplatí a bude tam právě záběr toho, jak se absolutně rozmrskávám vozem. Děkuji za vaši pozornost, vám byla chty, odběr, like, zvoneček, nezapomeňte a děkuji, že jste koukali. dalšího další videa, čau, čau.